Ahoj všichni, já jsem Ivo a vedle mě sedí osoba, kterou některým vůbec nemusím představovat. Čau. Je to Ereby, který k nám přijel až z dalekého Hlinska. Ahoj všichni. Tím bych mu chtěl poděkovat, že se za náma zastavil. Já děkuji za pozvání. A pro těch, kteří ho teda třeba neznají, tak Ereby je hlavně barvíř, malíř. A v naší komunitě bych řekl jeden z těch nejlepších. Učastnil se hodně soutěží. Pár soutěží. Tady a to bavit to nechám na posouzení ostatních. Před náma si můžete prohlídnout některého práci, potom tam budou i nějaké detailnější fotky. A kdybys třeba měl tak nějak zrekapitulovat tvoji kariéru, vypíchnout nějaký hlavní body? No, moje kariéra tak wargamingu, nebo vůbec jako malování figurek se věnu, co jsem tak počítal, přes 10 let, možná 12, to bude už dohromady. A začalo to asi úplně nevinně na jednom letním táboře. zní to, začíná to hezky. Ne, tam jsem měl první kontakt vlastně s dračím loupětem. Tehdy vůbec ještě nepolíbený, vůbec nějakým fantasy nebo ničím. V té době jsem ani nečet. Povinná četba na základní škole, vůbec nezájem. A tam jsme si teda čuchli k dračímu loupěti a nějak to nastartovalo jakoby můj zájem o fantasy. Takže pak jsem v tom začal jako s tím dračákem koketovat. Přišly mě tehda pravidla a mezi těma pravidlama, a ještě tam teda byla taková deskovka Bitva na polích palenorských, jako jenom kartičková, papírová, ještě možná do teďka někde mám schovanou jako relikví. No a mezi těma pravidlama na dračák a tím Bitvou na polích palenorských byly záludně schovaný dva White Dwarfové. A tam byl vlastně můj první kontakt s Warhammerem. Tehda vůbec jako koukal jsem se na to, říkám, jaký hezký figurky, všechno v angličtině. Neznal, ale tak jako už se mi to dostalo do podvědomí a pak vlastně jsem začal číst. Samozřejmě začalo to panem Tolkienem skrz další a dostal jsem se k Gotrekovi. A skrz Gotreka jsem se dostal až na Warhammer Online a tam to úplně všechno vypuklo. Jednak jsem se teda stal závislým na počítačových hrách. Doteď si teda divím, že je manželka se mnou. Nehodilo to. A vlastně tam jsem si koupil první modely. Byly to Chaos Warrioři. Ty jsem si poprvé načmáral doslova. A ono se to někomu líbilo. Což nechápu do teďka, jak se to mohlo někomu líbit. Já myslím, že když jsem viděl ty tvoje Chaos Warriory, tak to je mnohem lepší, než co někteří dokážou. To zase asi není pravda, ale děkuji za lichotku. No a tam tak se to jako díky té komunitě, že mě jako nakopla, tak jsem jako to rozjel. No a tady jsou poslední kousky z mý kariéry. No. Jedny z posledních. Takže vlastně obříci, že jo, to je loňská armáda konce loňského roku a plus pak tady jsou teda nějaký ty výstavní kousky. Pamatuji si třeba, kolik si celkově mohl armád se tvojí? Ne, nepamatuju si to, ale pro zajímavost měl jsem jeden rok, kdy jsem namaloval 365 modelů za rok. Od takových malinkých hajzlíků až po titány, což je docela zajímavé číslo. To je zajímavé číslo. Co den to jeden model a to bylo teda jako docela záhul, docela rychlý a tam bych řekl, že je spíš asi ta moje síla, že to dokážu rychle. Yep. Jo. Jak říkáš na začátku, jeden z nejlepších malířů, to nevím, v Čechách, ale možná budu jeden z nejlepších. Já myslím, že to je naší hlavně wargamingové komunitě, protože... No, tak... Jo. Že pokud jste na Discordu našem třeba Age of Sigmarským, tak určitě Erbyho práci poznáte a znáte. Jo, něco tam dávám určitě. A když jsme u toho, tak mě by třeba zajímal osobně rozdíl, jaký je to rozdíl v malování právě figurek na wargaming a nějakých třeba soutěžních. Co je tam hlavní rozdíl, kolik třeba strávíš prací na, nevím, obrovy na hraně Age of Sigmaru proti nějakému soutěžnímu modelu? Tak u těch wargaming modelů tam hlavně primárně vycházím z toho, že jsou to modely na hraně. Takže se jim nevěnuju tolik, jako třeba tadyhle těm pánům, protože na ně chvatám, hraju se s nima, můžou spadnout, může je někdo na turnaj pozvracet třeba a to prostě nechceš, jo. Takže první věc je, že tam je ten čas a s tím časem jde kvalita.
že jo? Mm-hmm. Protože nemůžeš udělat model, který maluješ, já nevím, 10 hodin, stejně kvalitně jako model, který maluješ 60 hodin. To prostě nejde. A ten rozdíl tam je v tom stínování, v detailech, v použitých technikách a to je asi všechno. Je to hlavně o čase. Je to o čase, který tomu věnuješ. Jo, určitě. Já se taky vždycky snažím věnovat co nejméně času tomu, abych nebarvil co nejvíc modelů. Abych Ale to prostě platí, to u Wargamingu platí i u mě. Prostě chci tomu, nebo snažím se tím armádě věnovat co nejméně času, ale pokud možno za co nejlepším výsledkem. No. Protože chceš si zahrát. Že? A já mám takový pravidlo, že nerad a velmi nerad to porušuju, nerad hraju s šedýma figurkama, musím mít full paint. Jo, a to jsem se taky chtěl zeptat, třeba jako si někdy, a určitě si někdy hrál s šedýma. Jo, a určitě, ale to jsou takový ty, když si třeba s klukama z Přibyslavy jsme se sešli a máme testovací hry. Jo, tam, oni sice si zarejou do mě, ale je to jenom fakt v rámci testování. A na druhou stranu třeba si náročný na soupeře, aby měl na barvenou armádu nebo... Hele, tohle to je docela záludná otázka v české komunitě. Jako samozřejmě náročnej, sám pro sebe uvnitř jsem možná zklamanej. Uh-huh. Našlanej říct nemůžu, ale jsem zklamanej, ale vím, že prostě nemůžu nikoho to nutit, že no to si to namlouvá. Každý k tomu má nějaký přístup a já ho nemůžu, že ho nějak to tomu... Jo, nemůžeš nikoho nutit. No, jako byl bych rád, kdyby bylo pravidlo na turné jenom s full paintem, ale... Jo, to byla moje další otázka, jestli bys pravil pro to, aby na turnéji byl povinný full paint. Bylo by to hezký. Protože ať už je ta armáda namalována, byť nějakýma základníma třeba třema nebo čtyřma barvama, tak je furt hezčí, než když je tam šedá, bílá, rezin, stříknutá černou. Jo, takže za mě, já mám rád to estetické hledisko a proto bych byl radši pro tohle. Určitě to vypadá pro diváky, pro lidi, kteří přemýšlí, že by na ten turnaj zajeli. Že? Jasně, je to. Jsme právě proto nešli tou cestou jako nutit lidi do toho, aby měli nabarvený armády, ale tomu přidat třeba pár bodů vítězných. To je teď má Games Workshop, ne? Něco takového. Myslím, že mají něco takového. Vedli, je to taková motivace. No. Když máš nabarvenou armádu, tak máš nějaký 4 body na více. Jako můžeš vyhrát i se šedou armádu, ale prostě je pro tebe lepší jí mít nabarvenou. A myslím, že hodně turnajů tak dělají těch velkých. Tak pokud vím, já jsem se žádného velkého turnaje neúčastnil, jsem, jak se řekl na začátku, spíš barvíř. Jo. Ale co se týká Age of Sigmar, to je teď moje jediná hra, který se teď držím. A tak se snažím aspoň, že tady komunitně v Praze, v Přibyslavi s klukama si zahrát. No a jako kluky v Přibyslavi trošičku provokuju, aby to bylo namalované. Já o ní se snažím, takže. A je to fakt něco, je to fakt, jo, ale je to fakt, když se tam sejdeme v dobách normálních, ne teď, v tom blázinci, tak to vypadá fakt jako hezky, když jsou ty armády na stole namalovaný. Souhlasím. Je to příjemná neděle, takhle noc. Jo, teďka ještě velice důležitá otázka, která mě osobně hodně zajímala, jestli olizuješ štětce. Velice rád. Velice rád. Často. Jo, jako olíznutí štětce je jedna z důležitých technik, jak docílit kvalitního paintu, třeba ty žilky, co má tadyhle. Ten gatebreaker, tak tam je hodně oliznutý štěců. Tam musí špička, musí sedět prostě, no. Jo, protože já jsem tím taky docela jako... Taky to dělám často a už jsem si dokonce začal všímat to, že každá ta značka má trošku jinou chuť. Jo, tohle to jsem ještě netol. Já jsem vždycky v takovém rauši, když barvím, takže nějako nevnímám svět, ale zaměřím se na to teď, no. Takže budu zase něco dělovat, tak... Když jsem poprvé dělal kontrastkama, tak jsem si to hnedka všiml, že jsou takový... Jako určitě barvy mají jiný vůně. Jo. Tam se to hodně liší, teď jsem třeba stříkal s chimérou fialovou. A to byla řec. To bylo něco jiného, no. Ještě se olizu. A ještě když jsme byli u toho, že jsme teďka vlastně prostřed se té pandemie, ovlivnilo tohle nějak tvoji tvorbu? Máš třeba víc času na barvení nebo méně času na barvení nebo... Tak na tuhletu otázku se mě ptal i Dvorák loni v podcastu svým a jako já jsem si původně myslel, že na to budu mít víc času, ale jelikož jsem tatínek od 3 krásných holčiček, tak jsem zjistil, že realita je potom jiná, viz školy zavřený a tohleto,
tak toho času tolik nebylo. Jo. Ale teď po tom roce tohletoho blázince, tak to mám spíš jako terapii. Takže mě to malování teď pomáhá se jakoby odreagovat od toho šílenství okolo nás a jak se realizovat. A prostě na to nemyslet, no. Jo. A ku podivu jedu teda možná rychleji, než jsem jel loni, protože jo. Fakt se snažím všechno volný čas, teď dokud nebude venku hezky na zahradu, že jo, zapálit grill a takový, tak aspoň doma, ať se člověk nezblázní, protože co jinak. Takže na televizi to nemá smysl. Takže od té doby, co jsi měl rozhovor s Durehem, tak se v podstatě nějak nezměnilo nic? Tam akorát, že tu nejmladší prostřední pustili do školy, otevřeli aspoň ty první třídy, takže tam se to trošičku polevilo, takže mě vzniklo víc volného místa a více tomu věnuju teď přes zimu. Jo. Já jsem taky právě měl z začátku jako pocit, že teďka prostě nebudu muset chodit do školy, nebudu muset nic dělat. Takže to udělám strašnou spoustu. Vydrželo mi to asi týden a pak to bylo v podstatě stejný, že? Jo, to vidím na starší dceři, ta je ve čtvrtý třídě a ta je schopná se třeba učit do 4 do večera, od rána od 8, no ještě sedí u počítače, takže jako když ten člověk chce, ten dotyčný, samozřejmě se na to může vyprdnout, že jo, na tu školu, ale když chce, tak je to možná náročnější, no. Tak jo. Tak přece máš nějaký hezký trofé, můžeš nám tím třeba něco. Tak, to jsem vzal jen tak jako na ukázku, jak to asi vypadá. Jsou to tyhle dvě, jsou z Monte Sassavino, z Itálie, ze soutěže, kde to byly vlastně moje první ceny. Ty jsou ještě z kategorie standard, což je taková jakoby druhá nejvyšší kategorie v soutěžích jako ve světě. A tahle ta je z posledního a teď to nesmím splíst, z posledního Ingolstadtu v Německu. Říkám proč posledního, protože na konci té soutěže jsme se dozvěděli, že ta soutěž se tam ruší. Jako úplně natrvalo. Natrvalo asi nejspíš, než se to ujme nikdo jiný. No, ono je to náročný takovou soutěž uspořádat. A je to teda velká škoda, protože ten Ingolstadt, tam se to odehrává ve starém zámku, jo, brnění a takovéhle ty věci, všechno tam je, takže krásný prostředí. A to už je teda z kategorie master a to už je ta nejvyšší, takže to jsou takové jako ochutnávky. To je stříbro, no. Jo, to je stříbro. Tam to trošku uteklo, no ale i stříbro. Já myslím, jako, že můžeš mít úžasný. Jako sebe spokojený, jestli máš stříbro z takové. Jo, to jsem vzal fakt jenom na to flexování, na to machrování, jo, takový. Teď se teda přiznám, že v téhle době, jednak teda soutěže nejsou, ale nějak jako čím jsem starším, tak už mě to ani neláká, jako se honit za kovama a tak, a dělám to pro radost. Jo. Ale teď musím říct, že spíš větší radostí je pro mě malování wargamingu, nevím proč. Člověk má asi takový období, kdy se mu ty priority střídají, a teď si spíš užívám to malování těch figurek na hraní, protože si s nima ještě potom pohraješ. A když tady říkáš ten standard a master, jsou třeba i nějaký kategorie, kam by mohl člověk jako já, který... Určitě. Jednak je tam pro juniory, kdyby chtěl, kategorie, nebo taky, každá soutěž, každý, kdo to pořádá, tam má trošičku jinak, ale v zásadě, jak jsem řekl, jsou tam ty junioři, pak tam jsou začátečníci, jako beginners a tak, a pak je ta standard a pak je master. Ale ono i ta standard je docela ceněná, protože je tam spoustu, ono nic tě neomezuje v tom, si říct, že prostě vezmu figurku, když budu třeba o sobě vědět, že se dobré vzít figurku a jít do standardu. Yep. Prostě chci zlato, jo. Chci nějaký koftu tam urvat. Tak prostě jo, nemusím první jít do toho základního beginnera. Já jsem začal standardem, jo. Nepředpokládal jsem, že nějaký master, že něco má, ale tam jako co jsem viděl a co mi kluci vysvětlili, tak prostě některým fakt třeba jako o to zlatíčko, jo, a prostě místo, aby šli do masterů a bojovali s těma nejlepšíma, tak se zůstávají ve standardu, kde mají jakoby větší šanci na to ukořistění. Takže i ta medaile z toho standardu je ceněná. Sice ne tolik jako master, že tam jsou fakt ty nejlepší, ale i tak je to docela výkonný, co tam z toho ujmout. A tak to tady se můžeš, jo? Když jste tak šikovní jako ryby.
Jinak třeba, jak je tam velká konkurence? No, takové jsou ohromná. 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 Stovky třeba? Hele, když jsme byli v ty krásu, a teď mám výpadek, v Holandsku, řeknu to jenom v Holandsku, tak tam bylo asi 2500 vystavovaných modelů. Jo, a to je prostě hrozná spousta, jednak to je jedna z největších soutěží, co se týká kvantity, a fakt se tam slezou ty úplně světové špičky. Jo. A takže když se třeba podíváš na nějakého Golden Demona, když byli, pro fanoušky spíš toho Games Workshopu budou znát a vidějí prostě ty krásy jednu vedle druhý, a teď si představ, že tohle to máš a je 10-metrový stůl a tam jsou takhle, jak já je mám, ty figurky, tak jsou naskládané vedle sebe ve dvou řadách, jo, prostě jedna vedle druhý a je to prostě pecka. Takže platí, pokud třeba chceš jenom podívat, tak se vyplatí třeba jen takovou soutěž. Určitě. A doufám, že letos aspoň to Monte Sassavino vyjde. Tam je to zase malinký městečko italský, stará radnice, menší prostory, není jich tam tolik, ale o to jsou hezčí, protože tam se to bere jakoby takový uzavření sezóny malířský, takže se tam lidi sejdou, na tom náměstí popíjí kávičku, jo, vínečko, sedí se, kecá se, přátelská rodina, atmosféra, fakt je to krásný a teď ještě si to tam procházíš. Škoda, že jedinou nevýhodu to má, že to není u moře. Jo, to by byla ještě pecka. Tak to zní moc krásně. Jo, je to nádherný. No. Škoda, že to 14 km daleko. A je to třeba nejdál, co jsi byl na soutěži? To Monte Sassavino asi je. No. Já jako na sebe prásnu, že jsem na těch soutěží tolika nebyl. Mm. A i když ono zase na druhou stranu jich ani tolik není. Jo, nebo není. No, tak v Itálii, co vím, tak si je v Římě, v tom Monte Sassavino. V Německu byl právě ten Ingolstadt, pak ještě Kolín nebo něco, teď nevím, pak bylo to Holandsko, Francie něco má a Polsko má Husara, jo. Takže jo, a ještě Maďarsko, Mošoň taky, tam je taky jako větší. A ono se to prolíná i s těma technikářem, co se dělají ty letadílka a tanky, to tam všechno je. Takže u nás asi nic takového. Ne, my máme menší pro ty právě ty technikáře, pro ty letadílka, tanky, jako je Panther Cup v Praze a jednou za dva roky tuším v Brně, tady na výstavišti bývá taky Brno Show, nebo jak se to jmenuje, teď nevím, tu byla mimochodem moje první úplně soutěž v Brně tady. Kam mě kluci vzali, abych se podíval, jak to vypadá mezi lidma, ale na to, aby se uspořádalo něco takhle velkého, tak tady nejsou lidi. Jo. Jako kdo by si to vzal pod patronát, no. Že jde s tím ruku v ruce nějaký třeba stánky, že jo, ubytování pro ty lidi, co přijedou, občerstvení. Jo, práce s tím musí být. Je to hodně a nikdo v komunitě, třeba jednou. Jo. To by se rád, kdyby něco takového bylo. Určitě. Nemusel bych tak daleko. A v Praze by to bylo hezký, Praha je krásná. Určitě. A nebo kdekoliv, třeba i v Brně. Jo. Tak třeba se toho někdo do budoucna ujme, třeba někdo no. přemýšlí. No. Ale třeba s klukama, co jezdíme, tak až budeme postarší pánové, jo, zavalitější ještě víc, tak až se budeme nudit, děti budou odrostlí, tak třeba se toho ujmeme. Člověk nikdy neví. No. Tak já se budu těšit. Ne? Třeba se tak někdy účastnil. Dobře. Jinak třeba, když jsme u tohohle, tak přemýšlel jsi třeba, že bys udělal nějaký workshop na barvení nebo něco takového? Ano, je to častá otázka, kterou dostávám, o kterou si lidi píšou, jestli budu dělat workshopy. Budu, doufám, jednou budu, slibuju. Ale už mě to vlastně druhým rokem docela úspěšně kazí ta korona. Jasně. Takže přemýšlel jsem o něčem takovým, chtěl bych to dělat, ale až bude ten správný čas, který já si právě můžu... pamatuju, jestli to někdy zmiňoval, ale... Jo. Myslím, že zájem by byl, že by zájem byl prostě. Já doufám, jinak by to nemělo smysl. Další téma, který jsem chtěl nakousnout. A je to téma, který mě osobně hodně zajímá. A taky se na něho hodně lidí často ptají, je airbrush. Ajaj, pak se airbrushem. Tak jsem chtěl zeptat hlavně, jak moc práce ti třeba airbrush vytří a jestli je to vhodný i pro lidi, kteří prostě, nevím, mají jednu, dvě armády. A... Ale já jsem byl jeden z prvních lidí v České republice ve wargamingové komunitě, který s airbrushem začal. Mm-hmm.
třeba nějak před těma 10 rukama nebo tak, a dostal jsem za to hroznou čočku. Že to je cheat. Normálně, lidi, není to cheat. To je takovýho sraní s tím. Fakt, ta pistolta dokáže pozlobit i teď po tolika letech. Je to jedna z technik. Airbrush je jedna z technik, ať použiješ drybrush, wash, štětec, tenkej, hubenej, prostě tak airbrush je jedna z technik a používám ji u větších modelů. Mm-hmm. U větších ploch, kde bych prostě něco štětcem dělal 20 hodin a airbrushem to mám třeba za 4 hodiny udělaný. Mm-hmm. Vys třeba tyhle obři, jo? Ta pleťovka, ten základ, ten tam prostě je daný airbrushem. Mm-hmm. Protože kdybych to dělal štětcem, tak jednak to neudělám takhle jemně. A pak bych to dělal hrozně dlouho. To samá pleť tady u trpaslíka. Jo. Tady u té Squiggy, tam je taky použitý airbrush. Tady, podívo, tady jsem teda byl bez airbrushe, takže tady toho trola, nebo co to je, tak toho jsem tu zelenou pleť dělal štětcem. Mhm. Ale airbrush používám, určitě bych ho doporučil někomu, kdo chce dělat větší projekty. Jo. Takže ve 40 prostě techniku štětcem, ani náhoda, airbrush. A jo, třeba dělat velký tank. Vůbec. Pětlíčko. Se můžu probudit úplně spocený o půlnoci a ne. Prostě ne, to jako doporučím to. A vlastně ono to ani nevíde natolik jako největší investice je ten kompresor. Ten, co se teď pohybují, tak jsou někde okolo 3000, to je největší investice a pak stačí navštívit stránky třeba čínského prodejce a tam se koupí pistolka za 500. A ta do začátku úplně stačí, pokud to člověk nemyslí nějak vážně. Já už mám třeba no, to bude přes 6 let, 7 let, mám Infinity zase za 6000 a furt drží, tam je ta kvalita, no, což třeba od stíčení to tak dlouho nevydrží. No. Takže to prostě mám takový další nástroj ve tvém repertoáru, který můžeš použít. Přesně. Trošku si tím ulehčit práci nebo třeba udělat některé techniky, které bys štětcem dělal těžko. Jsem třeba bavil o tom mramoru. Mramor to je jedna z těch technik, kterou bych třeba štětcem vůbec neudělal. Možná nějakou hubičkou. Tady bohužel žádnou ukázku toho máme. Tam můžeme pak hodit fotku těch tvojich kustodes. Ale dával jsem pro Critical Hit, jsem kdysi dělal článek, takže když si chcete, tak si naštivte stránky Critical Hitu, zdravím Kačera. A tam je v sekci tutoriály jeden hezký tutoriál na mramor pomocí airbrushe. Takže tam se určitě můžete podívat. A dal? Co bylo dal? Já myslím, že jsme ten airbrush tak nějak jako uzavřeli. No. Jinak já... Tam hlavně ještě se k tomu vrátím, to stínování. Jo? Pak jakoby jemný stínování, což je třeba na té squize, nevím, jak uvidíš ty, tak když to natočím z profilu, tak je to fakt, štětcem bych to taky udělal, ale určitě ne prostě za pár hodin. Jo, to bych dělal hodiny a hodiny. No. Takže vlastně hlavní výhoda je ta úspora času. Jo, určitě. Za mě 100 pro. A já třeba nejsem takový, jsou frajeři, který s tím airbrushem dělají obrazy, které vypadají jako reálná fotka. Jo, a nebo i ty technikáři, já to mám takový, já nevím, jak to říct, prostě nějaký venca, co si to vezme, tak to pošplíchá. Jo, nemám s tím žádný čarování, jo. Nepovažuji to za nějaký master skill a přiznám si, že mám radši štětec. Jo. Je to víc zábavný. Jo. Já teda s airbrushem žádné zkušenosti nemám, ale taky myslím, že ze štětcem je to větší zábava. Ale neušetří ti čas. A když jsme ještě u těch nástrojů, určitě spoustu lidí zajímá, jaký používáš štětce, jaký používáš barvy. Já nevím, kdybys to nějak ve stručnosti. Reklamu budeme dělat. Jo, v podstatě klidně udělej reklamu. No tak teď jsem si oblíbil štětce Lineo, série 195. Kluci mě to... Braňušku ze Slovenska čobranil, ukázal na jenom figurkářské sešlosti, je to šteteček za 70 korun, 80, takže skoro zadarmo. A je neuvěřitelný, že za tuhletu cenu je poměrně kvalitní. Mm-hmm. Jo? A jestli si vyberu, že si koupím dámen z Winstora za 300, anebo za 70 korun, tak jdu do těch 70, protože vím, že tu práci odvede stejně dobře za mě. Takže není potřeba kupovat si štětec za 300-400, abych prostě... Hele, to je, mě to vždycky přijde tak jako...
nebo přijde, jak to říct, abych to neřekl blbě. Ono, no právě, že nechci, aby se toho pak někdo chudák nechyt a pak mě psal, hele, ty jsi mě doporučil štětec a je to hrozná ptákovina. Samozřejmě tyhle ty Winstor a Rafael, ty štětce, co stojí okolo těch 10-11 euro, jsou kvalitní štětce, nebudu v žádném případě říkat, že ne. A ta kvalita se vyplatí, protože dokážou tu špičku a vůbec, když se o ten štětec chováš, staráš dobře, chováš se k němu dobře, tak ti vydrží hrozně dlouho. Já jsem měl jeden štětec, jsem měl 2 roky, jo, což je hrozně, hrozně dlouho a vím, že někteří je mají ještě díl. Jo. Teď se přiznám, že se tím štětcům trošku s prominutím chovám trošku jako hovado, takže mě vydrží třeba jenom měsíc, jo. Ale za těch 70 korun to jako přežiju. Jo. Takže kvalita se určitě vyplatí zainvestovat, ale dá se to dělat i trošičku jinak. Yep. Takže u štětců nešetřit, ale nekupovat GV štětce. To se zapamatuju. To nevystřihovat. Protože to, hele, ne, opravdu spousta lidí mě píše, jaký bys mě doporučil štětec. A já mu říkám, a jaký máš? A já mu říkám, všichni GV. A všichni jsou s tím prostě nespokojení. Já si pamatuju, jednou jsem si je objednal asi, prostě já nevím, za kolik set, že oni něco stojí a všichni jsem je vyhodil. A od té doby ne. Já třeba s nima zkušenosti nemám, ale teďka poslední dobou jsem si objevil, protože já se třeba ke štětcům vůbec neumím chovat a nevydržím moc dlouho, tak jsem si objednal právě z jednoho čínského obchodu. No. A používám to v podstatě jako ne úplně na jedno použití, ale objednal jsem si třeba 20 štětců za, nevím, 100. Jo, ty taky tyhle ty mám, ale ty používám na ty technické věci, jo, když někde potřebuji naleptat lepidlo nebo olejovým. No, já to dělám peště. Jo, takže někdy taky potom chmátnu, víc co, tak maluju, tak chmátnu ruku tady, kde mám po pravé straně štětce něco vytáhnu, ani se nepodívám, co to je a dělám to s tím, jo, takže jak říkám, cesty jsou různý. Jo. A ještě teda hodně se objevují dotazy na dry brush. Dry brush, no, používám ho. Já bych řekl, že to je jedna z dobrých technik pro začátečníky. Jo, nebo základní, ne dobrých, základních technik. Ale do budoucna na to rychle zapomenout a snažit se to dělat bez toho dry brushe. Třeba tady něco z toho? Jo, určitě tady něco bude. Určitě tady bude tak třeba kovy. Tam teda dry brush na kovy používám furt. Tady to je možná lépe nasvícený, jo, že je vidět. Vždycky dám nějakou základní barvu, přesto napatlám inky, voše, kontrasty, teď nový barvy. A pak to dry brushu nějakou světlou kovovou, což udělá pěkný efekt, ten kontrast. Vůbec jako celý to malování je o kontrastech. A tady jsem... Jenže ono to nevím, jestli to bude vidět na kameře, tak ho používám. Na té hraně to, no, že ten udělá takový ten úplně přesný příklad. Modely, dry brush používám, ty na ty soutěže snažím se spíš ne. Uh-huh. A ono to je hned vidět. Ono po čase si prostě uděláš, jakoby po čase a sbírání zkušeností, podíváš se na model a vidíš, jak byl asi malovaný. Jo. A ten dry brush, není to taková technika, kterou bys dokonale ovládal, tam, kam tím štětcem sáhneš a tím, co chceš udělat. Jo, takže to není tady vidět. Jde to vidět prostě na modelu, že byl dry brushovaný. Je, určitě. A to samý třeba wash. Jo, to je kort, když lidi si myslí, že ten wash funguje tím principem, že prostě vezmeš tu barvičku a takhle s ním poleješ ten model a je to. A udělá to. Jo, to je občas něco v podobě dělám, což jsem přiznal. Což tak není. Jo. To vy jste kontrasty, ono to je wash, ink, kontrast. To jsou barvy sobě docela podobné, nebo aspoň pro mě používáním a není to o tom, jako bez přemýšlení to tam napatlat a jít od toho. Chce to dělat přiměřeně asi, že? Jo, no celý, hele, je to o tom to ovládat, tu barvu, ten barvou a štětec ovládat tak, aby prostě to dělalo to, co ty chceš, aby ta barva byla tam, kde chceš a na to už se dostáváme dál, pro někoho to stačí, že jo? Pro někoho to stačí prostě to patlat po šumratním štětečkem a je to, jak se ptal na začátek, vlastně, když to takhle bude namalovaný tím vošem a tím dry brushem a bude to namalovaný, tak to bude na tom stole krásný. Jako když u toho Wargamingu, ten jeden model, když si dáš jednoho mariňáčka, tak to není tak pěkný, ale když jich tam je 20,
A nebo 40 na celém stole, tak je to, tak je to třeba. Jo, stejně se díváš, co já vím, z metru většinou minimálně. A to je taky vlastně jeden z těch rozdílů mezi těma, že ty na hraní, na ně se koukáš z metru a ty na tu výstavku prostě jdeš blíž a chceš, aby prostě ten model zaujmul nějakým detailem, něčím. A třeba nějaký konkrétně štěce na drybrush? Něco, co bys doporučil nebo fakt jako nedoporučil? Tyjo, hele, já jsem si teď objednal, jak teď farčili takový ty speciální, takový s tou kulatou hlavou a to, a s tím jsem nebyl moc spokojený. Jo, normálně to jakoby prášil, zaprášil to ten model. Takže já třeba na drybrush používám make-upový štětce za pár korun a stačí mi to. Jo, takže myslím, že to třeba funguje líp než ten speciální štětec. Nebo... Můj názor je, že jo. Že já jsem s tím víc spokojený, jako no, ale je dost možný, že ten nový štětec neumím ovládat. Je to dost možný. No. Jsou taky různý barvy, že když dáš řídkou barvu, tak se s tím taky pracuje hůř než nějakou úzčí. A je to o těch postupech, takže to nevylučuju. Zkoušel jsem to zatím jenom párkrát, ale zatím nic moc, ten speciální driver štětec za mě. Ale nechal bych to asi na každý, no, si to zkusit. Jo. Ale nejdřív bych si koupil ten make-upový a jo. Já ty make-upový za sebe taky můžu doporučit, taky no. Jsem se začal používat a funguje to super. Tam hlavně nemít tý barvy na tom štěci hromadu, pak to dokážeš právě hodně rychle. Jo, to jsem taky, naučil, když jsem to tím přijel a bylo to, jak kdybych to, nevím, poplácal barvou. Prostě. Kdyby to olíznul pes. No, to jak malíř, když jde to, no. Že na chtětku. Jasně. Jasný, no. A ještě, když jsme teda zmínili ty barvy, tak jenom tak ve zkratce. Nějaká, požáš třeba hodně značek, nebo nějaká značka, která je pro tebe jako topovka, kterou... Hele, já už za ty roky mám doma hromadu barev, hromadu, a na každou techniku, na každý mám něco oblíbeného. Třeba na stínování mám hrozně moc rád Merpaint ze Slovenska. Ty s tím se krásně pracuje, krásně se s nima stínuje, valejka, aha, scalky používám třeba na ty základy, jo. Tam zase, když něco dělám a chci mít jednu vrstvu hned, jo, tak si třeba vezmu ty valejka a pak to, na to beru ty merpainty. Takže pěkně kryjou. Jo, že píš barvy, které líp kryjou. Jo. Což teď novinka vlastně z loňského roku jsou AKčka třetí generace. To jsou docela dobrý barvy. Ty právě používám na tyhle ty základy. Mám chiméry. Ty mají zase hodně zajímavý odstíny. Jo, takže na různé věci je taky používám k něčemu míchání a v poslední době u mě frčí kontrastky. Je to neuvěřitelný, byl jsem GV hater, ale ty kontrastky, je to od nich povedený produkt. Takže jo, tam, to já se přidávám. Jako u toho vlastně, u těch obrů až na pleť, tak všechno, a pleť a kovy, všechno jsou kontrastky. Mhm. Jo. Jo, a s tím se dá rozjet pěkná kvalita. Jo, dá se s tím. Když člověk ví, jak na to, tak se s tím dá pracovat pěkně. Takže kontrastky jo. A kolik třeba myslíš, jako už to říkáš, že jsi projel spousty značek, máš doma určitě spoustu barev, nebudu říkat číslo radši, ale myslím, že třeba kolik tak zhruba barev stačí pro to, abych, nevím, si pro ten board gaming potřebuje třeba, stačí mi desítky barev, hele, třeba od každého odstínu jeden. Když budeš šikovaný, tak ti stačí 4. No. Jo. A jsou takový lidi, kteří si fakt frčejí, jo, že mají tu červenou, žlutou, modrou, jo. Jo, a černou, bílou, takže ne 4-5 a rozjíždějí celou show prostě na tyhle těch základních barvách. Viděl jsem spoustu videí, kde vlastně s tímhletím začínal a udělal krásnou pleť, jo. Takže to se dá a pak už je to fakt jenom asi na pohodlí každýho, bych řekl. No, takže je to spíš jako jednodušší s tím, no, mít víc barev, bošů. Jako když chceš jet širší série a nechceš si někde hlídat, jak si zrovna ten daný odstín namíchal, tak je lepší si to koupit, že jo, a mít tu sérii širší, než mít těch barev pár a někde si víc, jak si zrovna tuhle tu fialovou namíchal, jo, a tak. Takže já se přiznám, že jsem hodně pohodlný, takže těch barev mám dost. A rád experimentuju, takže nakupuju
Zlato nestojí to moc peněz, pohodně. Stejně jako ty modely, že? Stejně jako ty, že vůbec, ty jsou zadarmo skoro. Takže ještě taková možná zajímavější otázka. Maloval jsi třeba někdy obraz, nebo maluješ i obrazy, nebo jenom ve 3Dčku? Ne, jenom figurky a přiznám se, že to asi ani neumím. Neskoušel jsi to třeba nikdy? Hele, jo, třeba základní škola a tak, že jsem si maloval, jo, tyjo, měl jsem dokonce svoji romantickou éru, kdy jsem psal básničky, jak každý tý romantický básničce temný jsem měl nějaký ten romantický temný obrázek. S ilustracema, ano. Jo, to jsem koketoval, ale byla trága. Jo, a zrovna, jako tohle je docela dobrá otázka a mám s tím problém doteďka, že fakt musím hodně přemýšlet o tom, kde jsou světla stíny a tohle to někdo to má automaticky, což je jedno z nejdůležitějších věcí, kde, když chceš jakoby to dělat líp, jo, ta hra světel stínu. A jako už jsem párkrát přemýšlel, že bych si třeba zaplatil nějaký kurz malby, protože si myslím, že by mě to pomohlo. Jo. Jo, jo. Takže nemaluju a nejde mě to. Jo. A zkoušel jsi to třeba někdy poslední dobou, nebo jako vůbec? Já se na to teď moc nedostávám, takže jako když je někde nějaký freehand, tak třeba tadyhle to Nurglovo znamení, nebo tadyhle, takže jako tam s tím koketuju, ale hrozně jsem u toho připosraný, protože to je vždycky jakoby jedna z posledních věcí, co na tom modelu děláš a můžeš to dokonale zkazit. Takže jenom v tomhle tom koketuju a nemám už potom na to ani moc čas. Jako dělám modely, maluju po večerech a spíš se radši stanu k tomu modelu, než... A myslím, že to je jako úplně jiný skill, jako že to je úplně o něčem jiným než barvení těch figurek, nebo... Tak, jelikož jsem to teda ještě pořádně jako neskusil, takže nevím úplně přesně, ale myslím si, že co se týká práce s barvama, se škicem, to bude hodně podobný, co bude, jaký tam bude vnímání světla a takového toho, to bude taky to samé, ale přece jenom něco jiného je plátno a něco jiného je ta figurka. A to zase máš čeho se chytnout, že vidíš, že tady máš nějaký okraj nebo roh nebo nějakou podpaží, tam je stín, že jo? Mm-hmm. To u těch obrů jsem se snažil, aby tam bylo právě docílený toho, že tady jsou ty kuci jako by tmavší z téhle strany a tady odsaď vlastně dopadá světlo, takže tady jsou zvolený jako by světlejší od stíny. Jo, takže na tím třeba i přemýšlíš, z jaké strany by našlo světlo, jak by což nasvícené. Tady u toho jsem chtěl, protože to je velký ikonický model, že jo, na stolech jsou dva nebo tři a u těch menších už jsem to tolik neřešil a u figurek na tu soutěž třeba tady u toho druida. Tady to je taky vidět, že tady zase dopadá světlo tady odsaď, jo, a z téhle strany je zase ta figurka jakoby tmavší, takže tam to hraje taky roli. Jo, a i ty poroci na to koukají, jak je to namalovaný, že přece jenom když se na ten model podíváš a je všude stejně, a pak si vezmeš podle toho úplně ten samý model, ale je vystíhovanovaný někde jinde bod světla. Teď se dělá ještě ty osl, jo, takže z druhé strany je zase bozářený fialově, jo, tady odsaď růžově. Čau Davide, on to pochopí, jestli se na to kouká, takže to hraje taky roli, jo? To přemýšlení. A u těch obrazů to bude to samé, že jo? Když ten obraz chce zaujmout a jo, budeš tam mít třeba portrét, tvář a uvidíš, že prostě odnikaj dopadá světlo, hned bude to vypadat líp než to. Takže je to, určitě je to podobný a no, chtěl bych to někdy zkusit, protože by mě to pomohlo v tom uvědomí si právě tý hry těch světel a stínů. Teď mě ještě napadlo, když jsi zmínil to ASL a takhle, jaký máš třeba názor na non-metallic metal, nebo... Ty jsi zákeřnej. Ale já se přiznám, že já non-metallic metal moc nemusím. Jo. Jak možná pro vysvětlení, prostě je to, že barvíte kovy, ale nepoužíváte prostě speciální metalické barvy. Dělal jsem to normální klasickýma barvama, třeba odstín kovový jde od bílý až třeba po černou. Jo. A nepoužijete tam žádnou metalickou barvu. Ve zlatý jsou to zase odstíny žlutý, béžový, hnědý, bílý taky. Takže takhle, non-metallic metal je krásná technika.
Vypadá to úžasně na fotkách. Realita je trošičku horší. Jo, tam právě to nasvícení toho modelu a tak, ono to hezky vytáhne. Ten non-metallic metal vypadá určitě líp než ty klasický. Jo. Ale já mám rád radši klasický. Klasický jít metalickýma. A ono to ani není jakoby jednodušší. Ono kolikrát, když to chceš udělat fakt dobře, tak ten true metallic metal, no, jo, říkám to správně? Já jsem. Jo, asi jo, já angličtinář moc nejsem. Mm-hmm. Tak může být určitě stejně náročný jako ten non-metallic metal. Je tam zase ty světla, odkud dopadá, protože ty kovy se chovají trošičku jinak než... No, je to právě takový asi zákeřnější, že no. I v reálném světě se kov prostě... A spousta lidí to může dát sežrat, protože ti řekne, tahle ten plát, ten je vystínovaný špatně, protože tam to světlo dopadá takhle a tamhle ten tam město, takže je to takový zákeřný, ale to už je pak takový hnidopišství. No. Nebo ještě, co je třeba podle tebe nejtěžší nabarvit na modelu? Jaká část nebo jaký materiál? Hele, to je to světlo. Nejtěžší na tom udělat hezký model je právě zvolit správně to světlo, kam dopadá, jo? Aby to vypadalo reálně. Důležitý je prostě ta realita, protože když uděláš něco nereálního, tak tvůj mozek si to uvědomí, aniž by si to ty třeba zaštěvotovat. A už se ti tam na tom modelu něco nelíbí. Jo, takže, aby to bylo oku lahodící, takže aby byly reálně světla. U figurek výstavních i herních, já říkám, že nejdůležitější je kontrast. Jo, já jsem s tím měl hodně problém, bál jsem se přitvrdit, ale fakt jít jako do těch stínů fakt až do černa, jo, světla ne úplně do bílá, bílá není moc reálná barva. Je to zvláštní, to jsem taky pochopil. Tak třeba že tady máš v podstatě ten vrchol svalu úplně světlej, k tomu jdou ty tvojí stíny. Takže ten kontrast velký, to je taky důležitý. A ještě, jakže zněla to přesně otázka? Já myslím, že jsi to zpověděl dobře, protože... No, nebo otázka byla jako, co je nejtěžší na těch modelech nabarvit. Světlo, stín, kontrast. Mhm. Já to vidím na tom, co jsem třeba poprvé barvil modely, tak kontrast v podstatě nulový, ale poslední dobou jsem se právě snažil jako začít spát k sobě ty barvy, které se k sobě kontrastují, že třeba nemít celou armádu jako jenom úplně do zelené, ale hodit tam třeba do toho to je, nějaký jasný, element, který to je kontrast ve zvolení barev, no. Což je taky důležitý, jo, mít ty barvy dobře sladěný, ale ještě jsem myslel kontrast světla. Fakt jako stíny, aby šly fakt jako do hloubky, do stínu a světla zase, aby pěkně jakoby vyzářily. Ono, když tohle na tom modelu uděláš, tak ten model hnedka jinak vypadá. Jo, opravdu vždycky kluci říkají, hele, já něco namaluju, figurku třeba, máme na Messengeru partičku, jo, místnůzku, kde jsme, jako si to takhle tam dáváme, jo, hodnotíme, hejtujeme a vždycky, víš co, ty tam něco dáš a přitlač na stínek, kam jak ty vole, teď už jsem tam všechno, přitlač. A ono to jde. Jo, ty si myslíš, že to nejde, a ono to jde. Vždycky to jde a fakt jako vždycky to vypadá líp. Jo, takže fakt jít hloubš. Teď tady zrovna, když koukám na toho trpaslíka, tak by ti šlo hloubš. Takže tady fakt jako pod tou rukou už má normálně fakt jako černou a tady je fakt ta nejsvětlejší stříbrná, kterou jako najdeš. Jo, takže a ten rozdíl, jo, nevím, jak to bude na kameře, tak ten rozdíl toho kontrastu fakt je jako velký. Jo, takže to je důležitý. A ještě, jak se ptala na to, co je nejtěžší, je ženská. Ženská pleť, to je to nejtěžší. Jedno z nejtěžších, protože to je... Oni ženský nemají vrásky, jo, tam se nemáš čeho chytnout. Teď oni se ještě tak malují, aby byly pěkně hladoučky, že jo, tohleto. A to dokázat štětcem, to je síla. No, třeba udělat make-up možná. Jo, ale zase tam pak je u toho make-upu těžký, abys nic neudělal s proměnutím, když tak se bude pípat kurvu, jako jo, protože to je fakt ta cesta k tomu je velice jednoduchá a rychlá, jo, takže jo. Ty ženský jsou jemný, jo. Mladý, hezký ženský jsou jemný a já třeba rád maluju babice. Já ji tady škoda, že ji tady nemám, ale prostě fakt zvráštěný ženský nebo vůbec starý lidi mě osobně se malují hrozně dobře a maluju je rád, protože tam jsou ty vrásky, jo, tam můžeš si vyhrát právě s tím světlem, stínem.
To je pecka, to mám rád, u toho se dokážu odreagovat. To byl ten druid, toho jsem se fakt užíval. Nádherný model, krásně vyskulptěný. A ty rysy, ty tam jsou super. To byla fakt pecka. No. Já musím říct, že tady tohle je fakt úplně jako asi mimo můj level. Takže bych byl třeba pak zrovna nějaký ten tvůj workshop nebo něco takového, kdyby mi to mohlo trochu. Ale je to daleká cesta, no. jak jsem řekl, přes 10 let, takže nebylo to hned. A je to jenom o tom chtít, no. To je právě třeba u mě problém, že já jsem člověk, co radši hraje, než maluje, a spíš když něco barvím, tak je to proto, abych s tím mohl hrát a bylo to právě, jasný. Aby to na tom z toho trošku vypadalo, takže... Jak se říká, život je otázku priorit. A jako jsem spokojený i s tím, když to v podstatě nevypadá ani za třetiny dobře, jak tady tohle. Ale bude. Budete pak už na Battle Reportu. Můžete porovnat. Tak. Takže Ervi, poslední otázečka. Myslíš, že se u nás dá uživit barvením figurek, miniatur? No, ale tohle je otázka, na kterou občas přemýšlím. Protože až mě jednoho dne přestane bavit být zaměstnancem, tak se na to vrhnu, ale až mě taky trošičku povyrostou děti. Protože teď si myslím, že v této době vůbec jakoby podnikání je složitý. A nebudu se bavit teď ani o té koroně, protože o tomhle tomu jsem přemýšlel předtím. A jak říkám, kvůli dětem jsem do toho ještě nešel. Jestli se nepletu, tak v České republice jsou minimálně dvě studia. Jedno je teda na bázi chránění dílny, takže tam je to postavené trošičku jiné, ale bývalo ještě v Praze asi nějaký klasický studio. Takže uživit se s tím asi dá. Ale jde o to, aby měl člověk dost těch, kdo mu to zaplatí. No. A myslím, že už ty máš třeba jako osobně už vyborovou nějakou takovou síť známých a lidí, co si o tebe třeba někdy něco. No jako něco málo je, ale že jo, když o tom budeš přemýšlet jakoby fakt v tomhletom poli, jako jo, teď od příštího měsíce budu Ereby miniature studio. Jo, seknu s prací a budu, seknu s prací, budu si vydělovat jenom tímhletím, no tak je rozdíl, jestli teď maluju 2 hodiny večer, jo, než jdu spát, anebo prostě to musí mít full-time job na 8 až 12 hodin denně. Takže tam ten přísun té práce, aby se to fakt jakoby měsíčně zaplatilo, že jo, všechno, samozřejmě všichni chceme co nejvíc, že jo. Tak to je právě to, na čem si lámu hlavu a ještě k tomu nemám odvahu. Bojíš se třeba, že by to až tak tolik nebavilo, kdybys to dělal jenom z toho, že prostě to musíš dělat, aby si vydělal? Taky se toho bojím. Protože se ti z koníčka stane práce a mohlo by ti to trošičku jakoby znechutit. Ale zase na druhou stranu, když děláš to, co tě baví, a to málo kdo má, viď, jako v téhle době dělat práci, která ho baví. Takže je to pak taky o tom přístupu, spousta věcí o přístupu lidí a o náhledu. Takže uvidíme časem. Jo. Teď si myslím, že ne. Teď do toho určitě nepůjdu, ale za pár let třeba jo. Minimálně dobrý mít nějaký zadní brátka, který můžeš. Jo, jo. Třeba i do důchodu. Jo, ale já nejsem žádný umělec, jo, nemám žádnou uměleckou školu. Jsem strojař, byl jsem přes 10 let ve strojařině. A takže mám zatím kariéru jako postavenou na tomhle tom. Ale jak jsem řekl, do budoucna, až mě to jednou naštve, proč ne? Děti budou větší, třeba nebude to tak náročný, jo, na tu péči o všechny, tak třeba jo. Když to ještě bude furt fungovat, tak proč ne, no. Super. Tak já bych ti chtěl hlavně poděkovat, že jsi za náma zastavil. Já děkuji za pozvání. Za pěkný pokec. Díky, doufám, že to nebylo moc to. A to moje premiéra, takže já myslím, nervní jak prvníčka. Z tvojí strany to byl velice kvalitní přednes. Děkuji. A dozvěděli jsme se spoustu zajímavých informací, jak o tobě, tak o tom, jak barvit a jak fungují soutěže v barvení. Jsem rád, že ta cesta nebyla tak zbytečná. Tak jo, a ještě teda v neposlední řadě, tady máme pro vás něco přichystaného. Ereby nám přivezl jednu zajímavou věcičku. Tak,
Aby to nebylo tak nudný, tak kdo jste se dokoukali do konce, tak tady máme, všimli jste si možná, máme tady Gotreka. Tahle ta figurka vznikla zatím u mýho prvního a posledního streamu, prozatím. A já vám ji nabídnu k soutěži. Každý ji můžete vyhrát. Cesta je jednoduchá. Za prvý budete sledovat můj Instagram, Ereby Miniatures, určitě to bude dole v popisce. Budete sledovat podcast na YouTube Black Unicorn. A třetí věc, do komentáře pod toto video napíšete, na který evropský soutěži jsem byl jako první, malířský. A ten, kdo to vyhraje, tak asi v příštím podcastu, no. Ten, kdo tady asi bude, tak to vylosuje a získá s věnováním tadyhle mýho Gotreka. Což je, myslím, opravdu jedinečná příležitost, jak si pod Rebyho něco uklohnit. A zdarmo lidi hlavně, přesně. To musíš mít. Jo, takže určitě bude nějaká ještě rekapitulace, co udělat pro to, abyste mohli Gotreka vyhrát. Gotreka hlavně, Gotreka. Gotreka. To není žádný másle, je to Gotrek. Tak jo. Skvělý, děkuju. Jo? Star barvení.